Čau čau, zdraví vás Kuncov a já vás vítám u 21. dílu ze série Hunter Story. A pokud jste teda viděli minulý díl, tak víte, že jsem skončil právě zde. A slíbil jsem vám, že teda půjdu už do Strangleton Well, do CTV, protože nevím přesně, jak to se bude, tak budu říkat CTV. Ale samozřejmě všechno chci mít na kameře, takže i to, jak tam půjdu, tak budete ve videu vidět. Teda pokud jste viděli minulý díl, tak určitě víte, že jsem tam trošku zafailoval, že jsem teda ten quest té jeskyni vlastně vůbec nenatočil, protože jsem tady si povídal sám pro sebe a strašně jsem si myslel, jak natáčím. Takže snad už to teď bude OK a nebudu failit. A to by se nemělo stát, myslím si, že chybama se člověk učí a doufám, že teda příště se to nestane a a snad to teda nějak jako půjde dobře, teda jsem 26. To asi vidíte teda, pokud nejste slepí. Nebo nemáte to video tak moc malý, že to nejde ani vidět. Jakož to někdy, já třeba když se koukám nějaký videa, tak třeba to mám někdy, tak máš to ani nevidět. A já teda nevím, proč mě to posílá jako sem někam, kam si. Čeká, co tady je, něco tady mám. No tak já to jdu odevzdat prostě. Ale pak teda se zajdu do toho, co to bylo. A jak, já ani nevím, jak se tam jako, jo, už vím, tam je vzducholoď, že? Počka, tady někde, vzducholoď, někde. Počkat, jdu dobře. No, buď tady s krátkou. Tam někde bude vzducholoď. Tak, počkat, co kecám. Co jsem to chtěl? Jasný, to jo. Že STV, tady máte STV. A tady přece jezdí ta vzducholoď, ne? Jo. Já nevím odkaď, z OGáčka. No ty jo, z ogáčka bych řekl. Snad je to z ogáčka. Protože jestli ne, tak nevím teda, co budu dělat. Hele, prosím tě, nezabij mi tady borca, jo. Jejda, proč tady nabíráš nějaký borce? Dvojka, já to mám nabíjovat. Počkat, teď co když nemluvím, ale já jsem se to nějak tady... Jo, ok, dobrý, no dobrý, to ani lootovat nebudu, já chci nevzat ten quest. Needs a little lubrication, ok. A tohle už asi jim přijímat nebudu, nebo co po mně chceš? Ok, to tam se ještě teda zajdu. Ne, že by mě to nějak bavilo, ale každý XP navíc se hoděj, ne? Tak se to dodělám. Takže asi tak, no. Jinak teda na 26 to asi BGčko nepůjdu. Dneska se mě teda, teďka se mě nechce nějak. Třeba až na 29 někdy, protože se mi teďko dneska nechce, no. A zase ten díl bude kolem těch 20 minutek. A tam to nějak půjde a jinak jsem si teda všiml, že expím hodně pomalu. Díky těm battlegroundům, protože těma se expí fakt hodně pomalu. Ale mě to třeba osobně to jako tak moc nevadí. Počkat, zase tady vezmu. Třeba tohle. Mně teda to nevadí. Zase jako taky, že jo, to chci někdy do XP, to je jasný, ale prostě... Čeká, co tady mám dělat? No na to už se jdu, sorry. Valley of Strands? Strand? No tak dejme tomu, že tam jdu. Počkej, já jsem o něčem mluvil, že? Jo, že ty díly vlastně budou teďko delší. Ježíš, ne. Že to expení bude delší, tím pádem bude asi víc dílů. Že třeba nevím, jestli teda už jsem vydal na YouTube, že to vydám, ale už mám otočený pár dílů z tanka. Že je expem tanka. A tam třeba mám, myslím teď 6 dílů. A už mám vlastně 15, ne 14 mám. Jo? Takže to expím mnohem rychleji. Protože BGčka nechodím, protože s Protection Palachem se nechodí nic moc jako. Takže asi tak, no. Takže tady to expo bude pomalejší, asi to bude mít víc dílů. Ale mně to vůbec nevadí.
Já teda se zajdu tady nahoru. Počkat, nemám nějakou poštu? Nemám, ok. A zajdu si nahoru teda. Protože tam bude ta vzducholoď nějaká. A mezi tím bych si mohl tady přijmout ten, no ten quest tam vlastně nebude, no to je jedno, ok. Tak. A počkáme si tady na tu vzducholoď, teda co to kecám, ten vejtah. Ok, super, super, super. Tak a děláme, děláme, děláme. Ty tak a ty předpokladám objevenýho mám. Jsi čekal, že mě vyhodíš, ty seš zlej. A myslím si, že to se to bude to zrovna tahle, počkat, tak já ho nemám malem. Já se nejsem jistý, jestli to je ona, ale já to... Hned... Jo, to se chodí debilně. Počkat, já jsem si ale nevyzučil ještě splet, tak já jsem koukl, jestli je to... Ula, jestli je to ono. Ne, to je Tyrus Fallglaze. Tady je se to, ok, takže já se jdu ještě vyzučit spely. Trenérovi, protože jsem si teď vzpomněl, že vlastně nemám. Nezabiju se? Snad ne. Ne, to bych neměl. Ale tady bych už se asi zabil, si myslím. Sakra. Musím teda trenérovi, protože chci si vycvičit ty spely, protože jich tu pár mám. Teď se doufám nezabiju. Dobrý, kulka života, paráda. Ještě, že už mám teda toho mounta 60%, protože který debil chodil pěšky a nevím, co bych u toho říkal. Ale nevím, kde je ten trenér, kde seš? Aha, tady. Sorry za moji slepost. Multishot ten je dobrý docela, ne? Se koukneme teda. Beastmastery, tam jsi mi dal co? Tam jsi mi dal, co jsi mi tam dal. Tohle, to se hodí, počkat, to mám tady, no tak to je paráda. Ok, pojď tady. A tady. Tak, dobrý. A teda tady jsme dělali tohle, jo, to se hodí to, že pokud nevíte, takže vám to zvyšuje vaše rychlost, ale pokud vás někdo dá damage, tak se to jakože zruší, nebo nezruší, ale máte na 3 vteřiny zpomalení. Takže je to dost nevýhodný používat, když třeba máte vlajku a vidíte, že proti vám někdo půjde. Tak když to vlastně že ho použijete a on na vás začne atakovat, tak vlastně vás to zpomalí a je to ještě horší, takže vždycky víte, že něco třeba proti vám jde, tak radši se to vždycky já zruším třeba a třeba tady odskočím, abych rychleji dostal pod proti hráče, ale tak taky nikdy to nevíde, no ale samozřejmě, když máte vlajku a jste tam sami a nikdo tam není, tak ale už tam máme vzduchu, super. Když tam nikdo není, že jo, tak nemáte jako důvod si toto odstraním. Já se to teďkom použiju a víte, že budu jakože rychlej trochu. Víte, jak jsem rychlej? Tyjo, já to skoro nezvládám. Tyjo, jestli spadnu, tak jsem podvěli. To je ona vzduchu, jo, jasný. A vlastně, když to máte, že jo? Dáte si mounta. Tak se to automaticky zruší a my si musíte dát třeba toto. Ale nejde to použít, když máte... Hele, ty to jde použít. Ale pochybuju, že to funguje, takže jako... Dívej mi, co si ty sluchátka řvou. Co jsme se ještě teda naučili za ty spelíky? Multishot, ten hodím třeba sem, to stejně nepoužívám, to budu používat akorát v Dungu, ale to si budu klikat. A na survivala tam mi dali co? Jo tohle, to taky stejně jinak nepoužívám. Proč mám mempet na háčku? Jako nějak, to je zbytečný. Tam si dám třeba tohle. A co jako tady, luck? Nebo ne? Aha, ok. Jo, mělo by to být sem. Snad to tam bude, no. Když tak se dostanu někam jinam, to vůbec nevadí. Ne, je to tam. Určitě. Co pak jako načítáš? To mi řekni. Bych byl strašně zvědavý. Lol? Lol? Jo, takhle ty. Oh. Paráda. Radši vylezu a až teď si dám autíka. A jak vidíte, mám tu spousty questů. Tady dvorky, trainer. Profesky nemám.
protože se mi to nechce skillovat, protože by mě to akorát zdržovalo při expení. Goldu mám dost, takže nepotřebuju žádný prvky. Čekat, nejbok jsem byl dneska. Upoleším control. Tak to si pamatuju ty questy, to jsem všechno už dělal. S tehdejšíma postavama, hele, tady je to rovnou na odevzdání. Fajn. A takže si to pamatuju ty questy zhruba tak nějak, takže s tím moc problém nebude. Myslím, že pokud se někdo hrál ovko za hordu, tak myslím, že tady to je jedna z nejčastějších oblastí na expeníčko. Teda aspoň bych jako řekl. Chuchu, takže máme questy, máme zabité nějaký borce. A jich, ježiš, co to tady je? Bože. Kolem toho teda půjdu trošku dál, protože to bych asi jen tak nedal. Jinak teda tady vždycky potkám hrozně moc hráčů. Ale doufám, že tady nepotkám nějaký debilní, nějaký osmdesátky. A dobrý, počkat, ale jako kde máme peta? Tohle beru všechno, to je fajn, ale kde mám peta? To co pete, není lepší, nebo je lepší tenhle raptor? Tak ok, zatím ne, ok, takže F3. To expení se mi líbí, je to v pohodě. Ale počkat, já ty raptory vůbec nemám zabíjet, sakra, jsem blbej. A tygry taky ne, tygry jo, ne? No to zkusíme. No, asi taky ne. A tady ty borce myslím, že už zabijet mám, ne? Jo. Pojď. Expení mi přijde docela easy, jako. Sakra, tak abych jich nenabral zase nějak moc. Ježiš, Maria. No dobře. Aha, takže to jich budu muset v podstatě zabít 20. Tak okej, no. Tak počkej, takže tohle naber. To jsem nechtěl udělat. To jsem taky nechtěl udělat, sakra. Pěkný. Co jdu se tomhle borcovi dali partu, ať nám to tady nevybírá. Šílený kritikali tady. Jasně, že kdyby to byl Alík, tak ho rozsekám, protože se mi nelíbí, že tady jako někdo prostě bude brát questy, že jo. Teda pokud bych se mi ho samozřejmě rozsekat povedlo. Ale tím bych zase nebyl tak úplně. Toho bych se až tak úplně nebál, protože ten Hunter je dost OP, mě přijde na výzkum, ještě když mám ty heirloomy. Tak jo, přijde jako docela dobrý, ale nevím no. No šub ho tam. Silkloty beru všechno, prostě beru všechny látky, co se hodí. No, paráda. Sakra, ty jsi nabrala oba. Ej, no neatakuj ho. Zbytečný. No tak já jdu na jiný quest, no tady ty troly mám i taky, tak jdu na ně, no. Tak jdu na ty troly. Ty už jsou nějaký silný, ne? Hrozně. A panter ty má mít? Já vím, jestli je má mít, jo. Počkej, dá se multishot? Nedá, jim se kástí, že? Ne, je instant, takže se dá i při běhu. Že fakt? To je divný. Se mně nelíbí. Já vím, že zbytečný se ho držel od těla, protože je to jen nějaká mobka, tak... A on se to učím do toho PvPka, abych to pak uměl, že? Sakra. Dobré. A to nechci asi úplně.
Tak běž, Petr, já taky něco uděláš, tady damage akorát já, a ty si tady válíš šunky. Tak pojď, dáme multishot. Hoho, to jsem čekal, že ho tím naberu. Okej. Já se srandu, že ještě nepadlo ani jeden ten blbost, co má mít. Vždycky jsi se nenakazil, jo? Nakazil se, super. Pojď tady šoty, asi taky na geny už nějaký ten fokus. Ať neříkej, neříkej. Tak to si, tak to... No, tak to tady budu asi tak týden, ty. A jak to vidím, tak. Je to divný nabindovat na těch FK, mi to přijde jako daleko na ruku. No tak. Nevím, jak se to mám nabindovat jako jinak. To nechci klikat, protože to je blbý. Aha, to by se hodilo. No, na to štvu. 600 mi na sorry, mám lepší. A to mě nebaví, zabije tady troly, z kterých to nepadá. Pak tady můžu celý díl zabije ten troly a bude to úplně nejlepší díl, že jo. Ale to se mi nelíbí, já jdu na něj quest. Hele, mám i nějaký jich totem, tak na to jdu. Totemík, nějaký totemík, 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 totemík. Ten bude někde tady, předpokládám. Nemáte totemík? Ale nějaký totemík? Kde by to mohlo být? Buďte někde v rohu. Počkej, máte být vůbec tady? Jo. Nebo třeba někde tady? Nebo tady nebliká nic? Ani v ohni. Počkej, to je nějaký divný, já se zvětším mapu. No má to být fakt, že to má být tady, to je nějaký divný, ne? Tak jako kde by to mohlo ještě být? Já si myslím, že by to mělo být tady jako. No nic, asi to někdo vybral, já se vrátím později, protože tu taky v tomhle díle udělat aspoň jeden level. Ty kříku, padej odsaď, nechci tě. A teď určitě potkám nějakýho Alíka. Ne? Není hordiáka? Tyjo, tak to je hodně divný. A je půl osmi? Jo, dobrý hordiák to je. Ale Alík ne? To je divný, co? Je dost divný. Nějak se nám to laguje, se mi zdá. Welcome to the jungle, díky za quest. The Green Hills of Strangleforn, jasný, jasný, jasný. Panther hunting. Počáš, že ti to prodám nějaký kraviny, co jsem tady nazbíral. Ať to najde 8000 vágliků. Tak, dobrý. A ještě tady mám nějaký? Tady. Jo, je tu Alík asi, já bych si říkal. A ne, že po mně půjdeš, jo? Protože jsi 3-2, bylo by to dost srabský. Počkat, ještě někde nějaký, jo, tady quest. Suppliant demand. Be good. Tak já budu good. Takže předpokládám, že tady mám, jo, už to je questu, takže to tady zase někdo vykiloval, táhněte někam všichni, táhněte všichni někam. Ty, já si asi tohohle tygra otočím, to je, och, otočím, ježimary, ochočím, to bude podle mě lepší jak ten raptor, nebo tak počkej, kolik obíráš? 122. 121, 120, 119, 44 těma spellama, super. Tak, okej. Okay. A teď si tě s prvnitím dismiznu.
A chočím si tohodle. Protože podle mě jsme ten tygřík bude lepší, jak tam ten raptor. Doufám teda. A když mi ne, tak to nevadí. Takový malej. Pojď za mnou, hele. Uděláme si tady takovou trošku jako dohodu, jo. Budeš používat klav. Budeš ho tankovat, tohle nemusíš používat. A určitě ti dám talent. Tenhle. A tenhle. Tak, teď umíš aj dáš. Dáš, kde to máš, to tady počí srp tady. Klav, no ty to teď používat nebudeš, jo, už tě vidím. Ale běž po něm. No a dává 113. 116. Tak asi byl lepší ten raptor, jako. A to je blbost, ne? Takový slabý raptor nemůže být lepší. Nevím, no. Nevím. To je jedno. Mně se tenhle víc líbí aj. Či tak útoč? Útoč. Možná tím, že jsem mu nedal nažrat. Půjč, nepadá z tebe nějaký maso? No nějaký maso u sebe? Že možná to bude tím, hele. No to není maso. Já někde koupím maso a pak ti ho dám. Děláš srandu, ne. Tam běž, Pete. Kam jako jdeš? Ježíš Maria, to laguje. Spíš to je úplně nějaký... Spíš buguje, než laguje. Ale ten Alík, jestli po mně půjde, tak je to... To je svině. Kurňa. Zabo, dělej. Debile, vole. Kurva. Nějaký debilní moonfiry. Než mě to dodělá. Tyve, rychle semko. Tyve, ne. Tyve. Byste mě měli bránit, ne? A ne ještě tyve po mně chodit, ne? Ježišmarja, tohle kdo vymyslel, tak toho fakt nakopat. Víš co, abyste mě bránil, že mě ten debil napad, tak ještě po mně jdete. LOL. Táně vole. Pojď sem, Pete. Pojď sem hezky. Pojď sem pěkně. A než budete na mě to nasraný. Ty debil, padej ode mě. Co jako jsem ti udělal, že mě do mě musíš jít? A abych asi ten lidi ukončil, protože už máme dost. Teda nic pořádného mě přijde, že jsme neudělali. Se omlouvám. Ale nějak to rychleji nešlo prostě. Protože za 25 minut se to nedá za stolik stihnout. A než po mně půjdete, rebelové. A dobrý. No a tady neprodáváte někdo jídlo nějaký? Nevím, proč po mně jako... Co je tohle za Magora? Taky zajímavý. Welcome to the jungle, díky. To je jenom hell, prosím vás, neprodáváte nikdo maso? Fej, tak nikdo neprodává maso? Já bych jako pro toho Peta potřeboval, že jo, maso. No to nevadí, no. Tyhle to nepadá, ale...
No nic, no, já ten kvůli to dělám až v dalším díle, protože už je tu dost času. Už nahrávám dlouho. A nevím, jestli vás to baví ještě. Protože mě ani už moc ne. A asi bych měl spíš nahrávat, když mám lepší náladu, protože pak ty díly nejsou tak dobrý a nemluvím úplně tak jako když mluvím, když mám lepší náladu, takže nevím, no. Vádně, že si zabiju jednoho tohohle. Chcete, že ho zabiju na auto a tak jo. No to asi ne, dobře. Dělej. Aha. A že tady někde, kde jsou takový ty staty jeho? Meat fish, ale jako jestli je šťastný nebo ne, happy. To tady někde bylo, ne? Happy, unhappy nebo takhle. Damage, já jsem debil místo, abych se tady koukal, kolik dává damage. A DPS. A kolik má attack power. Tak radši jsem to zkoušel pro toho, kolik dává na těch tigrech, no to je moje logika, ok. To je jedno, už po 20. řeknu, že to tady ukončím, takže se s vámi loučím, doufám, že se vám video aspoň trochu líbilo, pokud jo, tak určitě nezapomeňte zanechat like nebo odběr, pokud nemáte a zítra s vámi loučím a uvidíme se u dalších videí a určitě i z Vovka, takže čau, čau.